pomenout ještě. Díra jako kráva, ale to tam stáčíš dobře. No. A furt to držel tam, no. Ještě.
žádný, že to stejí. Já jsem chtěl pár přední kolo dostat tam k tý skále, no. Jsem v piči. Co je to? A mě se posunuje, tyjo. A škoda, že tam není nějaký kável, no prostě za tý bys to chytlo, tyjo. Si takhle, abys to jel jako zleva. Jo, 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 čemu jdu tam ty, jo. No, ale tam se zase. Jedně zkusit tomu to, no. Odrol si tu pneumatiku, ten kámen. Tady by to úplně kolo máš, ty vole, jak slik. Tam si musíš houpnout. No, nebo. Už je to sjíždí. Teď ten malinký hajzl tě třeba podrží, aby ti to nechtělo. Jestli jste ještě trošičku, tak to bude vždycky dost rozšířené, takže to nedostane, že bude tady to vždycky. A mě to má hovo, co by z té hodní strany tam máš. No, ale já bych právě široký, si myslím, hodně. Já jsem tam nějaký problém, protože to ještě vypadá. Thank you.
ale funguje nádherně, teď je to teďka. Ty vole, to tam poslal, ty vole. Je to tenký. To je zvláštní, ten je krát tebe na psí, já mám to třeba obrovský, já jsem hodně. Ty vole, asi ten rozhovor je malý tady na to, ne? Ty tam bych tam nabíšil, ty vole, nemůžu ani tam ani dát. Ale prostě, vím, že... Tak jako... A ty jsi na to dlouho nechci, to tady popadlo ještě právě. Tu zpátečku bude nádherně, ty vole. A tam nedošahnu asi dál, čumače. Ne, necouvej vůbec. To budu jen takhle. Ne, ještě drž.